Ahojky, tady Packa, já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, s dnešníma aktulkama přišel Guillermo a jeho závod pro plameno, pro plamena. A jak už víte, tak z minulého videa, tak Guillermo přišel se závodem pro poníky. Já se omlouvám, jak zním, ale bohužel jsem nachcípaná, takže jsem popravdě ani nevěděla, nemám natáčet, ale protože jsou to krátké aktulky, tak jsem si řekla, že to natočím. A tedy, závod, Guillermo, kde se schováváš? Kde se schovává? A tam asi, už tam vidím nějaký klobouky, nějaký koníky. Jo, takhle. Aha, já myslím, že bude tady vedle toho. Dobře, tak nic. K tomu, abyste otevřeli tento, tady je Vio. Nevím, jestli vnímá Vio. Ahoj, Vio. K tomu, abyste otevřeli tento závod, tak potřebujete mít přístup k Star Rider účtu, protože, jak vidíte, jsme na peninzule. Peninzula je Star Rider zóna, takže potřebujete Star Rider účet, potřebujete level 7 a odemknout vlastně tady tu peninzulu a potřebujete samozřejmě k tomu ještě i plameno, které tady Guillermo vlastně po vás chce. Potřebujete buď Gotlandíka, Chincotaga, anebo Velšíka. Pokud přijdete s jiným koníkem, tak vás Guillermo vyzve k tomu, abyste se vrátili s vhodným plamenem. Tak, já jsem si šetřila tadyhle archu na ten závod, abychom si ho mohli projet a zároveň získat zkušenosti. Zkušeností bychom měli získat 500 pro koníka, takže ano, je to tam. Je a už teďkon takhle, jako hnedka ze začátku vidím, že vypadá moc hezky. Moc hezky. Je to teda cross, těch je ve hře hrozně moc, ale mně se líbí. Už takhle ze začátku se mně líbí. Doufám, že bude nějaký dlouhý. No a jinak teda mám pro vás připravenou i... Jej, oh. Jo, bude dlouhej. Mám pro vás připravenou i novou koňskou hru, která ještě není oficiálně venku. Stále se na ní pracuje. A teďko vyšla vlastně jako demo nedávno, před delší dobou. Ale já jsem furt tak nějak váhala, mám, nemám. Nakonec jsem si ji teda minulý týden koupila a chtěla jsem vám to ve čtvrtek natočit, jenže ve čtvrtek potom mi do toho vstoupilo něco jiného. A v pátek jsem bohužel zalehla už s horečkou, takže toto. Takže bohužel já jsem samozřejmě tu hru viděla z jiných videí, od Abigail Pineapple třeba, ale osobně jsem to ještě nezapla, protože si ten first look jakoby šetřím právě pro vás a s tím hlasem, jak nevím, jak je to dlouhý, jo, to demíčko, demíčka bývají opravdu krátký, ale může být demíčko i třeba formou takhle, jako je Star Stable, že vlastně můžete běhat neomezeně po těch dvou oblastech do levelu 4-5, teď přesně nevím. Tak úplně nevím, jestli bych to okecala, jestli by, jo, s tím hlasem mým teďkon, sami to slyšíte, je to hrůza. Nedá se to poslouchat. Tak, já tady, je Katy. Čekat, já musím kočky moje pozdravit. Morčinky moje. Tak. Mně se teda závod popravdě hrozně líbí. Je to teda cross, kterých je tu hodně, ale já si ho zajedu ještě jednou, protože je opravdu moc pěkný.
Ne, závod je prostě parádní, mně se hrozně líbí. A tedy ještě, abychom si řekli, pozor, to jsem zapomněla, abychom si řekli, tento závod je tady 4 týdny a zmizí teda s aktulkama 33. Takže do 33. máte šanci získat tedy s Gillermem 500 expů navíc, takže to určitě využijte. Tak a závod s Gillermem není úplně jediná věc, která dneska přišla. Máme tady v bonus shopu, opět opakuji, bonus shop se zpřístupní jednorázovou koupí Star Rideru. Takže musíte si koupit lifetime, aby se vám zobrazil tenhle ten obchůdek. Říkám to vždycky, ale vždycky se najde někdo, kdo se zeptá. Takže pro jistotu. Tak, a jsou tu vlastně ty admirálovy kalhoty, který... ano, ano. Já umřu. Já úplně teďko nevím, jestli mám na nějaký jako fakt Brutus boty. No tak, tak ano, takhle vám to ukážu. Holky ráno, já jsem otevřela klubový Discord a holky tam posílaly takhle krásné fotky. A já jsem se prostě smála, jak nádherné kalhoty nám přišly do hry. Prosím vás, ne, není to kvůli remakeu. Je to zase rozbitý, jako vždycky. Takže jo, super. A vypadá to trošičku jako jak se jmenuje? Jo, já si teďko nevzpomenu, ale z hotelu Transylvánie, ten neviditelný, když na sebe vezme nějaký oblečení. Tak to tak trošku vypadá. OK. Kalhoty jsou ale jinak. Když si je takhle prohlídneme, tak kalhoty jsou pěkný. Mrzí mě, že jsou to zase 3/4. Jo. No. A ještě takový, že ani jako k těm vysokým botům se to nedá moc dát, jo. Takže to mě strašně štve. Kdyby byly o něco delší, aby jako se to schovalo pod těma botama, že to jsou 3/4, tak budu určitě víc spokojená, ale jinak jsou nádherně propracovaný a jsou fakt pěkný. No, bohužel, jsou rozbitý a jsou to 3/4, takže šup s nima do skříně. No a pro dnešní video je to tedy už všechno. Bylo to zase krátké, ale mě to upřímně s tou nemocí teď hodně vyhovovalo. Takže příští týden se můžeme těšit, bude to zase krátký, ale můžeme se těšit na nějakou novou výbavu z takových těch Rex Stamper. Takže na to já se hrozně těším, protože to je fakt moc pěkná a propracovaná výbava. A teď už se s vámi loučím. Moc krát děkuji za zhlédnutí, moc krát děkuji za úžasné zprávy, kterými píšete. A mějte se krásně. Ahoj.